přátelé, a to vím jistě. Není to jenom tak, důvod je veliký, připít ti osobně do rytmu muziky, tak připijím na zdraví, lásku a sílu, i další léta naplno miluj. Připijím na štěstí do dalších roků, životní pohodu a jiskru v oku. Slavnostní okamžik pozvedám sklenici, ať život nežijem jen jako číslici. Užívej naplno, v klidu i divoce, snad se tu ve zdraví sejdem i po roce. Přeju ti pevný krok z kopce i do schodů, zkušenou mysl ber jako výhodu, připijím mnoho